Čau, lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj. A my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry. Prasátko Pepinka. Zímavý chrol, ne? Nevadí, z prasátka Pepin. Lidi, máme tady další kapitolu za sebou, kapitolu číslo 3. No a my jako vždycky si jdeme povědět nějakou teorii. I lidi, pokud jste noví, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste na nějakou teoriičku dát 1500 lajků. Zkuste 1500 lajků, věříme, že to s Barunkou dokážete. A když tak tam dejte to červený tlačítko, jak říkáme. Tak jo, teorie je tady. Lidi, docela nám to skončilo špatně, co? Pary, co se stalo? Minitoon zase nám nakazil jednu postavičku, kterou jsme fakt měli rádi, a to je Zizi. Já jsem dával i hlasovat na náš kanál, veď? Jestli budeš krápnutá, a nebo ne. A hlasovali jste 81%, že je prostě nakažená, že není škrábnutá. Lidi, já si myslím, že je taky nakažená, ale myslím si, že to dokáže přežít jako bunny. A nebo prostě najdeme ten lék. Mm-hmm. Jak si můžete všimnout na konci upoutávky, vlastně co bude ve všech kapitolách, je, že tam najdeme modrý lék, tak já doufám, že potom Zizi a třeba i nakaženýho zajíčka najdeme a dáme mu ten lék tvar, prostě aby všechno bylo v pořádku, nebo všechny nakažený zvířátka, co tam budou, prostě budou v pohodě. Jinak, Minitoon nám dal další nápovědu, jaká bude kapitola číslo 4. Je tam výbuch, barel, obrázek a jakoby kostička, cihlová kostička. Hodně lidí jste mi psalo, že si myslíte, že vyhodí safe house. Já si myslím, že safe house nevyhodí vilou do povětří, ale že to je galerie. Protože když si pamatujete, jestli si dobře pamatujete, tak galerie, ta je jediná jakoby z cihel. Safe house je panelák, ten je z panelu prostě. Takže si nemyslím, že by vilou vyhodil do povětří náš panelák, prostě kde je safe house a kde máme Zizio sextřičky a ostatní lidi tam jsou. No nic, ale jdeme na to. Začátek je úplně jednoduchý, dostáváme se konečně do toho sídla, co je to těch Settlement 6. Ale je to taková jako pětka, veď, Varu, když se na to podíváš, tak ti to přijde jako, že to je taková jako spíš pětička, ale je překreslená na šestku. Prostě vypadá, že předtím tam bylo napsáno, že to je nějaká rafinérie a teď oni si to přejmenovali na šestku, možná odešel jeden člen, tak to přejmenovali na pětku, protože nahoře je vysílačka. A to je to, co jsme zachytili za vysílání a oni vysílali tady odsaď. Tak, potom tam máme celkem 9 skrytých notů. Tam 9 jakoby psaníček, a tak se jdeme na ně podívat. První je hnedka na začátku a je tam: toto místo provozují maniaci. Musíme odejít, než zjistí, že to víme příliš mnoho. Pokud to čtete, držte se dál. Takže nikdo nás varuje, aby jsme vůbec dovnitř nechodili, že tam jsou doopravdy bláznivý lidi. Jsou tam ještě bláznivější lidi, než co je možná venku, než jsou nakažený prasátka. Je to tam prostě šílený. Vypadá to, že to psal nějaký člen TSPčka, anebo prostě kdo tam šmejdil, tak zjistil, že tam se dějou takovýhle hrozný věci. Tak máme další noutku. Když jsme blízko, musíme je přimět nepřítel, aby věřil, že jsme daleko. Když jsme daleko, musíme je předvědčit, že jsme blízko. Tohle to psal určitě Willow. Tohle to psal Willow prostě, aby se lidi báli prostě jejich skupiny a vůbec s nima nepřišli jakoby do kontaktu. O, to je moje holka. Tak máme další noutku a tam se říká: venku jsou lidé, bojím se jich ještě víc než oni nás, jsou agresivní. Takže tady se mluví o infikovaných už jakoby lidech, neboli v těch prasátkách. Doufám, že nás nenajdou, že se tady schováváme. Takže tady se určitě říká, někdo zevně to napsal, prostě se bojí, jsou tady skovaný a doufám, že se k ním prostě nedostane infekce. Mm-hmm. Další noutka, kde je, co se stalo sakra s Foxym. Ten chlap se mi líbil. Byl taky přemístěn? My víme, co se stalo Foxym, veď, Baru? Foxy byl, naposledy jsme ho viděli v Cirkusu, mm-hmm, a tam byl zavřený v kleci lidi a prostě se nakazil. Buď ho nakazilo TSPčko, nebo on čirou náhodou se nějak sám nakazil. Ale co je tam na tom jakoby nejzajímavější na této nouce, byl také přemístěn, takže víme, že musí existovat další základna. Když se podíváme samozřejmě, co nás čeká dál, tak víme, že půjdeme na severní pol a je tam pony, jak kouká na tu základnu. Takže to je ta nová základna, kde se zřejmě teďka skrývá Willow a Rush. O Rushovi jsme dlouho neviděli. Nevíme vůbec, jestli uniknul z vězení nebo ne, ale já myslím, že se mu to podařilo utéct. Willow to ovládá tady, teď jel za Rushem a Rush je na té základně na severním polu. Pak tady máme jednu takovou jakoby srandovní noutku, tu zkaz kočičce. Milá Kitty, přestaň dávat své růžové šatičky k našim uniformám.
Moje uniforma je díky tomu teď růžová. Takže Kitty tam asi pere a dala si tam svoje šatičky a bohužel všichni mají teďka uniformy takový jakoby růžový. Jinak oni nosí standardně jakoby takový ty šedivý, jak vidíte. Takový šedivý a tmavě modrý jakoby základ. Pak co se dozvídáme dál? Pak jsou tady tři noutky, které píše Tiger. Jestli si pamatujete, v minulém díle byla jedna noutka, která říká, že ten člověk se nikomu nelíbí, že je takový divný, tichý, prostě s nikým nekomunikuje, že z něho mají strach. A teď tady máme tři noutky, které píše sám Tiger. Všichni se na mě dívají, jako bych pro ně nebyl nic. Nic neznamenal. Raz však ne, Raz ho má rád, jakoby tady z toho vyplývá. Byli jsme přátelé. Tady je trošku se může zdát, že Zraž už není u nich v skupině. Může být nakažený, ale jak jsem vám říkal předtím, myslím si, že on je na té nový základně prostě. Pak tady máme další noutku, kde se říká, moji rodiče na mě nikdy nebyli hrdí, všichni kolem mě vždycky zranili a posmívali se mi. Mohl bych být pro skupinu mnohem užitečnější, kdyby mi dali šanci. Takže tady se dozvíme docela ošklivou věc. Kamarádi ho prostě neměli moc rádi, všichni se mu posmívali. I rodiče mu asi říkali, že v životě nikdy nic nedokáže. A on se dal k TSP, vybral si zrovna ale tu špatnou stranu, vybral si tu zlou stranu a tam chce jakoby to nikam dotáhnout. Vypadá to, že chce být jakoby lídr neboli vůdce tady v této jakoby základně, protože Raž tady není a Willow cestuje mezi těma dvouma základnama. Takže on to chce mít tady na starost a proto nás možná ve trojce honí, protože on je tady nejvyšší boss. Pak tady máme další vzkaz od Tigra a tam se říká, vše, co potřebuje, příležitost. Prokázat svou hodnotu, být lepší než ostatní. Pak uvidí, jak moc dobrý bych mohl být. Nenechám nikoho a nic, co by mi v tom zabránilo, abych se dostal tam, kam chci. Takže tady se jasně říká, že on chce být prostě, aby ho bral Willow dobře a prostě rozhodoval tady o této základně prostě a byl tam šéf. To jak jsme si říkali předtím. No a pak jsou tady takové jakoby dvě noutky. Nevíme, proč TSP tohleto obsadilo a proč tady vůbec těží jakoby ten benzín. Ale první noutka tam říká, připomínáme všem zaměstnancům při práci na čištění potrubí noste rukavice. Tohle jako kdyby vypadalo, že oni tam netěžejí ropu nebo něco takového, ale že tam možná vyrábějí ten virus, ale maskujou to za to, že tam těžejí ropu. Jo, tohle to je hodně divná zpráva. Když byste těžili normální ropu, tak budete od toho špinavý, veď Baru? Budete mít normální špinavý ručičky, jak se umyjete. Ale kdybyste pracovali s nějakým virem, tak víte, že i v nemocnicích chodí přece zakuklený teďka při tom covidu a prostě se nesmějí toho viru dotknout. Takže oni možná tady vyrábějí ten vir, těžko říct. A na to navazuje další jakoby noutka, kde se říká, proč musíme tady těžit tu ropu? Ani nevíme, jak tohle místo funguje. Takže oni samotní, kdo tam pracují, prostě nevědí a nechápu, proč těžejí ropu, proč jako. Tak jo lidi, my se jako vždycky skočíme podívat, kdo z vás minule vyhrál Robloxáky. Ten tady bude teďko tady vidíte a samozřejmě se soutěžíme o další Robloxáky, takže pište svoji teorii. No a my se uvidíme u další teorie. Takže mějte se krásně. A mějte se krásně. Ahoj. Šusbus autobus.